Televize PRD vám přináší další díl ze seriálu Z deníku vývojáře Poldi 7. Dnes nahlédneme pod pokličku toho, jak vlastně vzniká dabing do této počítačové hry. Ale vzhledem k tomu, že Polda 7 dabing ještě nemá, mrkneme se na vznik dabingu do Poldi 6. Zdravím všechny fanoušky Poldy. Já jsem Petr Svoboda, vedoucí projektu Polda 7 a dneska se společně podíváme na to, jak se dělá do téhle herní série dabing. Aby dabing mohl vůbec vzniknout, tak to nejdůležitější je samozřejmě napsat scénář. Ten proces vzniku scénáře je zhruba takto. Nejdřív přijde scénárista s nějakým námětem. Pak se to hodně připomínkuje, diskutuje se o tom, musím říct, že nejen v práci, ale i na různých jiných místech. A dovedete si představit, kde vznikají nejlepší nápady. Potom scénárista, když jsme spokojeni s tím hlavním návrhem, napíše dialogy. Ty dialogy já vezmu a vložím je do hry a pak se to dlouze a dlouze testuje jenom v textové podobě. Takže dabing je vlastně to poslední, co se dělá, protože nejdřív se ta hra musí pořádně otestovat, všechny texty schválit a teprve pak se může dabovat. Ale ještě předtím, než jdeme do studia, tak já musím všechny ty dabéry obvolat a získat od nich nějaký termíny. Ne, vždycky je to teda jednoduchý, protože samozřejmě jsou to slavní a vytížený lidi. Třeba u Poldi 6 ten dabing vznikal v průběhu zhruba 2 měsíců a u Martina Dejdara, kterýho já jsem tam strašně moc chtěl, vzniklo to, že on nám vlastně na ty 2 měsíce dal jenom jeden jediný termín, takže jsme se mu museli přizpůsobit. No a když mám všechno domluvený, mám všechny termíny, tak ty texty vytisknu a jde se do studia. Vzhledem k tomu, že já sám jsem amatérský herec a věnuju se dabingu, tak jsem se ujal i režie. Pro Luďka Sobotu je důležitý pohodlně se usadit, protože ten je tam vždycky nejdýl. A dává to vždycky naprosto s přehledem a perfektně to zvládne, je to naprostej profík. Pro některé další herce je nutné pekelně se soustředit a zkusit si to předem. No a někteří další se prostě potřebují rozmluvit. Mám složku s číslem 287625. Dabérovi je danou postavu potřeba vždy pořádně vysvětlit, aby věděl, o co jde a dokázal se do ní vžít. Teď máme Depa. Jo, takže to je Johnny Dredd. Mělo by to být parodie na toho Johnnyho Deppa, tu roli Piráti z Karibiku. A je to namyšlený herec, fakt namyšlený prostě. Jo. Namachrovaný, všichni jsou prostě pod ním a on je nejlepší věc na světě. Prostě, jo. Ovšem někdy se při vysvětlování samozřejmě stane, že to dabéra trošku překvapí. A tady u toho Wesleyho teda bych to chtěl, aby on, když se podíváte od toho 1, 2, 3, od té čtvrtý hlášky, tak to je takový jako zpívaný, takže bych chtěl, aby to jako celý rapoval tohleto, jo. Cože? No, jestli se odkáď. Od toho, dobře kámo, tady máš mluvit, ne, ještě tady od toho, počkej kámo, chci odsud ven a ty mi pomůžeš, nebo zapomeň svůj sen, on by se tak měl trošku jako rýmovat. Počkej kámo, chci odsud ven a ty mi pomůžeš, nebo zapomeň svůj sen. Jo, to je přesně tohle. Jenom tuhle větu, jo? Celý, až do konce odsud. Ty vole! To zvládnete. To je za příplaty. Dobře. Ty vole, to je zpívání, ty vole, to jen tak nikdo nezvládne. Ten Vazbíš si tu pořád hraje na ukňouranou babu. Na takový padavky já kámo dlabu. Super kámo, díky moc. Mír s tebou a dobrou noc. To je super. No dobře, ale rozumíš, to jenom díky tomu jsem výtečnej. Jako. No to samozřejmě to nikdo nepochybuje. Někdy se stane, že i režisér nepochopí mírnou ironii dabéra. Takže dvě varianty, huhly chcete. No ale nějak jako reálně, jo? Že máte tu podložku se robit. To rozumím. Aby to nesmělo takhle. Já když tak jenom pro info, to po blondýnu hraju. Prosím? Že to bylo po blondýnu jenom hraju. Ale já vím, že my jsme si na vás přišli, že jste velice inteligentní. Občas mám trochu strach, aby se herec neurazil, když po něm budu chtít něco, řekněme, netradičního. Tak ten je trošku sprostý, tak doufám, že vám to nebude moc vadit. Já bych ho chtěl prostě mít sprostýho, protože to je takový opravdu... On se dostane jako do vězení a je fakt takovej... Nebo takhle... Takový prostě hodně sprostý a ze začátku hodně drsnej prostě. Jdi do hajzlu, ty sráči! Dobrý. No a pak už je to prostě práce, sedí se za mikrofonem a dabuje se, dokud to není hotové.
Dal jsem vám možnost to dneska vyřídit bez krve, ale odmítli jste. Vy bezduchy, mizerní loutky, jste na nás kálali už příliš dlouho. Dneska to všechno končí. Po dnešní večeru bude rod velkýho Dionýze ničím. Jo, to je tady ten skurvy syn. Znám ho. A každý, kdo je jeho přítel, je můj nepřítel. Ne, to nikdy. Já jsem Denis Bakšus, krev samotného Dionýsa. Já... Ale nic, jenže to předání funkce asi nepůjde. Ne, Dionýsos nesmí prohrát. Co to je? Co tam sakra dělá ten chlap? Vyhoďte ho někdo! Tady se nedá točit! A co bysme asi tak ve filmovém ateliéru dělali, co? Pořádali závody švábů? Silný jako lev. A nikdo ho neporazí a neslomí. Oui, monsieur? Tu na to. Tak, hotovo, monsieur. Při mojí diskrétní a tichý práci se bude určitě hodit. No, tak tady se dává ten velitel a tvůrce všeho. Jeden by řekl, že to bude mít aspoň polstrovaný. A jak se říká, i mistr tesař se někdy utne a i profíci dělají chyby. Tak a teď přijde komplikace podobě slov. No tak oficiálně samozřejmě ne, ale když jsme to dnes připravili. No tak oficiálně samozřejmě ne, ale když jsme to... Když jsme to tu dnes připravovali, tak bylo hodně lidí nervózních. Co si to dovoluješ? Koukej mazat, neužme. Co si to dovoluješ? Koukej mazat, neužme. Ty vole. Dokonce tomu vymysleli. Dokonce tomu i vymysleli název. Oscar je prej jejich vynález. Jak to souvisí s jeho předkama? Moc se vám omlouvám, mistře. Potřeboval jsem se vás zeptat na pár otázek, ale nevěděl jsem, jak se... Potřeboval jsem se vás zeptat na pár otázek, ale nevěděl jsem, jak se mám k vám dostat. A občas i já udělám nějaké to foupa, třeba když si zapomenu vypnout zvonění u telefonu. A? No to snad ne. Co? Ti parchanti! Já jsem o vám to náhodou volal někdo. Ještě to je mančel. To teďka nepotřebuji brát. Někdy se dabér za svůj výkon sám pochválí. To mě jde nejlíp, troubík a Někdy dabéra pobaví něco, co bych fakt nečekal. Systém selhal. Prosím, sedněte si na křeslo. Začne rotace. Příliš malá zátěž. To bylo moje nejoblíbenější z toho, co jsme mluvili. Deaktivuj systém, jen člen posádky. A pak už jenom sundat sluchátka a je hotovo. To je všechno? Tak jo, jdu se vyvenčit. Dobře. Díky, že jste se dívali a v příštím díle se na vás opět bude těšit Jarda Klátil.